tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. A, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny a, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět. Pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i dostání na Amazonu nebo iTunes, a je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem y já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto, abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí. A nenasytnost a lakota, která ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu a ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout a ta rada z vnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je, trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. No a my se podíváme na to, co vás čeká v letních měsících. Hm. je velmi zajímavé, protože se zdá, že ten červenec je tady uh, jako v energii velkého rouhání. Je to velmi zajímavé, ale chodíme, že vlastně jste tak v tom červenci zaměření na to, o co jste přišli, že vlastně vůbec neberete na zřeteli jaké možnosti nebo co se všechno kolem vás děje, vyvstává ve váš prospěch, že tam je jako málo díky za to, že můžu jít na nějakou cestu, za, málo díky za přátelé, málo díky za toho, čeho se mi dostává, málo díky za a, nějaký pěkný vztah, málo díky za to, že mi přichází určité zisky, málo díky za a, odvahu, kterou taky mám, <kly> málo díky za spokojenost a, v nějakém vztahu a málo díky za... A, Řekněme nějaké konkrétní věci, které někdo pro mě udělal. A ty největší ztráty vy vnímáte ve svém milostném vztahu. Máme tady rytíře Kalichu a královnu Kalichu. Rytíř je mladší než ta královna. Možná se tady jedná jenom o ten případ, kdy partnerka má mladšího partnera, že může mít dojem, že vlastně ten partner ji o něco uh, ochuzuje, ale. Je to tady všechno v té energii rouhání? Jestli já se nerouhám, když, a doplňte si sami, že vlastně tahle věta by vám měla znít po ten červenec ve vašich uších. Jestli já se nerouhám, když mám tohle, když můžu tohle, že to může potom směle, lehce vyvážit tady tu uh, diskomfortní energii v tom vztahu. Že mi i chodí, že vlastně klíčem pro vylepšení toho vztahu je to díky za tyto věci, které mám. Že jenom tím, že jsem znuděný, že a, tam nemám dost toho vědomí, tak se zaměřuji jenom na to, o co přicházím, ne na to, co získávám. A tím, že tam není díky za nějaké činy, tak se může taky zdát, že ten druhý mi v ničem nepomáhal. No, já bych asi taky nepomáhal, kdyby nikdo nepoděkoval za to, co dělám. Hm. Podíváme se dál. Hm. Tady nám to pěkně pokračuje, teda přátelé. Tady nám to pěkně pokračuje. Vy už si stejně myslíte svoje. Vy už tam vlastně nevidíte naději na nějaké zlepšení, nevidíte tam naději na nový začátek. A to, co mi tam chodí, je, že vlastně vy si už přivoláváte něco horšího, co vám to všechno jenom schrne, potvrdí a zlomí vás to. Že ten srpen je tady v té energii. Já jsem to vždycky věděla, že mě podvede. Já jsem to vždycky věděla, že mě přivede na mezinu. Já jsem to vždycky věděla. Je tam, jak bych to řekl, sebepotvrzování skrz toho partnera. Ten partner vám tam slouží jenom jako mm, pro egohrádky, Že vlastně vy se k němu stavíte. Jednu chvíli mateřsky, jednu chvíli a panovačně. Jednu chvíli s velkým nadhledem. A to proto, abyste se jenom potvrdili v tom, co si už o něm myslíte, že mu tam vlastně nedáváte prostor na nějaké zlepšení a vlastně ho nevědomě, a prosím vás, hovořím o nevědomých energiích, ano. Vy ho nevědomě manipulujete do pozice nekňuby, do pozice toho hříšníka, tyrana a tak dále, a tak dále. A vy si říkáte, kam se ztratila ta láska, a máte tam touhu po dobrodružství. Touhu po dobrodružství. Je tady zneužití intuice. To znamená, ještě tam máte něco uloženého ve smyslu, že se zaměřujete na lži a podvody, <hým> takže usvědčíte toho druhýho. Jo, usvědčíte z jeho činu, ale vy se tím vyzařujete sami ze hry. A tím směřujete k tomu hrobečku. Takže to rouhání na začátku, je tady už dovedeno do důsledku a vlastně vytvářím energii pekla na zemi. Uvolňovač emocí je potom situace, která z toho vzniká. Já toho druhýho tlačím ke stěně a ten druhý začíná kopat. Přirozeně. No, nemáte to teda jednoduchý, to vám povím. Čekal jsem trošičku něco jiného, ale každý máme to, co potřebujeme. Životní cesty jako karta, která zastupuje, co procházíte duchovně. Po vás se chce ze zhora, abyste žili život jako letní den. Vy dole se chcete už rozejít. Syntézou je míjení podstatného, a to je to, o čem jsem tady celou dobu hovořil: že vlastně míjíte to podstatné, že to vlastně vytváříte. A životní cesty je výsledek. Ano, bude to pro vás další zkušenost. Vy si z ní něco vyvodíte a s tím vstoupíte možná do dalšího vztahu a tam se to pojede na novo. Takže je tady docela dost jako zvednutý prst. Chtěl jsem ji říct zvednutý malíček, i když. Kdy se zvedá malíček, prosím vás? Zvednutý malíček, možná byste si uvědomili, jak malicherné některé věci jsou. Nebo jak úžasné mohou malé věci být. Nebo jak úžasné může být někoho vzít za malíček. Dokážu si představit, že vy partnera vezmete za malíček a vás ten malíček z toho rozbolí. Pěkně to vidím živě. Můžeš někomu dát, co ti patří, žij svou velikost, z čeho máš těžkou hlavu, proč? To jsou tři rady, které můžete využít, když si na ně vzpomenete. Nejspíše využijete až nakonec, protože jsou to nevyžádané rady. A říkají něco v duchu. Mně přijde, že to je vlastně úplně jasný. <laughs> Můžeš někomu dát, co ti patří? Můžeš? Co když to je jenom tvoje? Co když to tomu druhému dát prostě nemůžeš? Co když druhýmu nemůžeš dát úhel pohledu na život? Jak ho vidíš? Žij svou velikost. Můžete žít svou velikost. Nezapomeňte, že ten druhý chce žít taky. A z čeho máš těžkou hlavu? Proč? No, když to budu chtít řídit podle sebe a když to budu chtít všechno promyslet a dokázat, tak z toho tu těžkou hlavu budu mít taky, to vám povím. No. Musím říct, že to je síla, ten výklad. Ale letní den, to, co tady máme nahoře, letní den, to je to, co se po vás chce. Užijte si to léto. Přestaňte hrát hry ve vztazích. Přestaňte dokazovat, přestaňte prokazovat. Buďte ve své velikosti, ne ve velikosti, která vám nenáleží, snížte svá očekávání, nikomu nic nevnucujte, zvlášť když to patří jenom vám a přestaňte přemýšlet. Ono se to možná vyřeší samo i bez vás. Namaste. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuji za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit světší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností takže se vám klaním, mý patroni.